Jo, Caprka má 2 korunky, holy shit. Uvidíš, prostě pojď. Pokud tam nebude, tak jdem prostě do města. Tam má to benzín potom. Tam pojede třeba 10 lidí. Tam pojede možná pár lidí tam půjde. Bomba. Mhm. To spavila doktor Lupo, kámo. To spavila doktor Lupo. No, jsem na to. Jo, je to tam. Let's fucking go. Prostě mi tady nikdo nepadá, jenom na choice, fucking čorna. Let's fucking go, tak to je mega dobrý drop. Ty máš tady normální loot a solo. Ale je duo, protože můžeš jít potom dolů. Pod sebou máš benzínku. Pumpa, let's go. Fialová, můj bože. Fialová pistolka. Ta pumpa. Máš tady... Taky, máš tady pumpu. Za druhý je tady auto. Tak, dobrý, pokud... Jo. Počkej, jak to řídím? No, takhle. Ty vole. Kam jdem? Kámo, co to je tady? Loudspeaker. Zapnu Bčkem. J-Hook maneuver tady dělá. Teďka jsem ti řekl ten plán. Nalutíme se, vytěžíme to, helikoptéra do misty, upgradenem a můžeme kam chcem. No. To jsi mohl čekat, ale. Já jsem tam zmáčkl Bčko, abych tanknul bal Trevora. Ach jo. No já vím, jak dopadne vrcholí. Já jsem dělal tak už tak 3krát už. Kolikrát? Mitä me sanotaan? No? Missä me saa? No. Ja triolti jambrat, ili mä syöt tiendana. No, no prostě kámo, ty vole. Víš, jak letíš rychle, když... More. No, víš, jak letíš rychle, když... Protože normálně, když míříš třeba dolů. No, tak to funguje jenom do určitého fucking anglu. No a ty najdeš ten max angle toho. Pak se tam doletíš dál a jsi rychlejš tam. Lepší landing. Dobrý, už to jdu těžit, kam. Ty vole, to dává 20.
ale nemám nic jiného, nemám. To dá strašně moc. Ale tady tam barák je z briku. Já vím. Hej, vole, okej. Dobře, to mě fakt nezajímá. Dobrý, a upgradenu na spasa. Já už nic ne... Já můžu... Hej, vole. Vrta je to... Pojď sem. Může to oba dva? Ne. Tak tebe... mě... Dobrý. Jo. Já mám... Ne, na silnici. Dík. Počkej, kam já chci... No, to je jedno. Co udělám v zóně. Nebo... Pojď nahoru. Jo, se nevšim. A já to řekl o hodně dřív, kámo. Discord. Můžeš boostit v helikoptéře? Můžeš, jo, můžeš. Ale zabati, piči, to myslím. Henchmeni jsou tady. Počkej, actually jednoho chci nechat. Pokud je tady nějaká částka. Ne? Ne. No ale jako, tak na co to potřebuješ? Ty vole, já jsem to zbytečně udělal. Co si upgradeovat. BTF? Ty vole, a... No, to park, jo. Ty vole, máme se v prdele. Prostě... No, mají střechu. Tak, krvíte. Ty, co? Jo, what the fuck? Co, kámo? Jak to kurva našel? Náropo. Oba dva. Měl také legendárního spasa. Třeba kdyby tam nebyla ta díra ze stranu. Strčil pér. Strčil. No, jo, renkropatce. No, to je už v zóně a to fucking helikopter. Dobrý, já jdu pro ní, kámo, to je dobrý moment. Ještě, že nám ji nikdo nevzal, to. Dobrý, to je takhle. Můžeš zničit portopáte? No. Dobrý, já mám modrý loot, to stačí. Jak... Já mám úplně všechno, kromě právě metálu. My jsme mohli ještě vytěžit tuto lokace, ta byla z metálu. No, ten měl tam mrtvá, ten konst. Tak ale ty tam máš normálně control stick v tom kokpitu.
Opět samé. A jo, kámo. A jo. Já. Já. A tak to by neplatilo u... Jo, to problém. To by neplatilo u fucking normálních letounů, no, lejnů. Boogie bombu. Double OG bomb. Hej, tady collect audio log, co? Vlastně. Jo. Něčím tady se. Dej, máš tady, jo, to potřebuješ. Jo. Je bombu. No, to je ten kvast. Jo, tak. Jo. No. Jo. Já už mám full. Já potřebuji 250 briků a mám full. Tak tady to je hodně dobrý drop spot. No, není, protože tam nejsou vůbec časky. Ale jo, tady to dává brick hodně. No, hodně. Celou sand, no kámo, to bylo, to dělá to? Jsem nevěděl, že to dělá tam to emote. Dostal 30? Fucking lagy mám strašný. Můj bože. Je to sere, kámo, ty lagy, co mi. Já mám ping 1, ale furt mám lagy. Počkej, já jdu tady na mene, co je možná lepší. Piče. Tráva hodně víc. Tak tam poleď. Ty vole, s tohle kamenem jsem dostal 100. Ty vole. Dobrý, mám full. Dobrý, já jdu flyovat. That's it, no? Kámo. Ok, no. Teď dělej. Já budu střílet, ale musíš nahoru, kámo, nahoru. Píčo, 30? Tak teda půjdu. Běk! Já ho dal v harpunu, ne, no. Tady je dole. Dostal! Oh. Můj bože, kámo, já mám strašně málo. Jo, no, jo, jako, on se teďka platí, se nezdá. To byla vaši cáci. To je fakt proč hází. Jak to vidím. A máme auto tady. No kámo, tak ta helikoptéra fakt nebude, už řídit. To je ten modrý, kámo, animesně. Překladek. Kde je ta jeho druhá cápečka Buddy? Kde je ten loot? Ne? Kde? Jo, tady. Vidím. Čak! Jdu, dělej. Já mám tacku fialovou, z něho. Ne! Jo, on to bouchne, pozor! Bouchne tam, běž pryč. Tady. Jedem. No, běž pryč.
Ono to nezničí zdi, kámo, ten impuls. Co způsob. Ani nikámu nezničil. Pozor. Pomáhá, i to má crack, jo. 30. Ty vole, jsem mrtvej. Ten modrý mě zabil. Mám minus 30. To srajda. Ach jo. Nana. Šilde. O můj bože, oni oba dva mají white. Také jsem viděl ten. No, oni měli oba dva měli white.